Tak ahoj, ahoj a já vás zdravím u dalšího pokecu s Evíkem. Dneska jsem se rozhodla, že vám natočím pokec, protože mám pro vás jednu příjemnou zprávu, dvě blbý a tak nějak. Tak začneme třeba tou příjemnou. Dneska mi přišla pošta, krásná pošta z televize Nova. Od mojí milovaný, já ji mám hrozně ráda, Marcelu Škábovou Tomčíkovou. A já se jí psala, jestli má podpis karty, tak mi poslala nádherný. Koukněte se. A všechny s věnováním, s krásným věnováním. Tohle se líbí Ondíkovi. Zvaru, to je úžasná. Televizních novin. Krásná Marcelka. Určitě ji znáte z televizních novin nebo z reportáží různých a z Prásku. Ta právě se mnou točila tu reportáž do Prásku, jak jsem byla v Prásku a já ji mám hrozně ráda. Je to krásná ženská a úžasná reportérka nebo moderátorka, všechno možné. A Marcelka se nám vlastně od té doby, co jsme točili ten Prásk, tak se vdala. Čekají miminko, takže jim přeju hlavně všechno nej. A moc děkuju. Tak to mi udělalo velkou radost. No a pak, když jsem přišla k autu, protože jsem ho potřeba dát kvůli technický, tak nějaká kurva mi ho nabourala. Ale je to takový divný, dneska vyváželi popelnice, jestli to neudělali ty popeláři, protože já mám, to je našich auto, že jo, já s ním jezdím a mám Punto, takže tam to světlo je v celku, že jo, a mám jiný, než jsem mývala to černý. A je to hrozně jako vysoko, prostě rozbitý světlo, kus i, je tam promáčka i plech. A protože máme v ulici kameru, tak co jiného, že jo, by normálně člověka napadlo, že když je tu kamera, tak zavolám na Měšťáky. Tam mi řekli, že musím volat dopravku, aby se vyžádali ten záznam. Tak jsem volala na 158, takže přijela hlídka s tím velkým, nevím, co to je, nějaký transport, nevím, co to mají, takový to větší u těch nehod, jak je vždycky. A takže to se mnou sepsali, nafotili a jakoby, že 99,9% se tyhle případy jako odkládají jako nevyřešen, že nemají viníka a tak. Tam vlastně upadlo kus z toho střepu, z toho světla a to někdo vyhodil, to tam nebylo. Malinký odlamky tam byly, takže 100% to věděl ten, kdo to udělal, jo? Takže kde je do prdele nějaká slušnost, aby dal zastěrač číslo nebo kontakt na sebe. Já kdyby se mi tohle, nedej bože, stalo, tak prostě se snažím toho majitele auta kontaktovat, protože vlastně to jde stejně z pojistky, že jo? Takže zaplatíte, já nevím, 5% pak z té škody, já vím, je to blbý, ale stalo se, tak do prdele. To už není v těch lidech ani trochu slušnosti. Jako já jsem ráda, že to auto můžu používat, že jo, protože jako nemám na to si koupit auto. Člověk je rád za to, co má. A nějaká svině prostě vám tohle udělá a odjede. No a takže, jo, a ta kamera, on mi pan policista mi řekl, že by vůbec k tomuhle policajti nevolal. A že jsem asi zřejmě neviděla nikdy záznam z kamery. Že to tam vůbec jako není znát. Takže na co ty kamery jsou? No nic, takže prostě na hovno. A v neděli my jsme měli tenkrát morče z rzinku a protože morčátko bylo buď bylo tam nebo na balkoně v létě, a já jsem ho jenom krmila a čistila, Ondrášek si s ním moc nehrál, kam jste ho dali, tam bylo, takže ono bylo taková, takže mi jako bylo líto, takže jsme jí dali sousedům, že ty mají dva kluky, takže kluci se s ní vždycky hráli a to. A v neděli přišla sousedka, že umřela, takže jsme z rzinku zakopali u našich na zahrádce vedle levinky. Takže to je taky taková smutná zpráva. No. A tak já nevím, kolik jí bylo, 3 osy určitě. No. Jinak nemůžu se postavit na nohy, jak mi bolí z té práce, krutní, koleno, prdeli prostě. No. Takže tak.
Takže to auto mi tak nasralo, že úplně fakt mám málo starostí, málo placeního, že jo. Hrozný. Ale jako opravdu ty lidi dneska, to je neštěstí. To je neštěstí sekat ruce za tohle, za ubližování zvířatům, udělat jim to samý a ještě useknout ruce. Dětem ubližování, senior, prostě všem takhle, že jo, zub za zub, vole. Ale prostě když něco uděláš do prdele, tak snad, šmarja, nějaký kontakt na sebe, ne, a nazdar. Maria, dneska jsou ty lidi svině, opravdu, já si nemůžu pomoct. No. Takže jsem fakt docela vytočená. Jinak vás všechny moc zdravím. Byl takový krátkej pokec. Já si jdu dát spršku, namazat nohy Alpou a i balgin krémem. A dneska jsem koupila v Tesku hotový kuře. Měla jsem tady ještě rejži, takže jsme si dali kuře z rejží. A včera jsem dělala večky Ondráškovi hlavně. Byli výborný. No a zítra nevím co. Už 3 dny se chystám zase žehlit, ještě nejsem schopna. Takže jsem hrozná, já jsem fakt hrozná. Ale mám fakt plný kecky toho v té práci. Už začíná formál předvánoční, takže. Takže mazec. Tak jo, kolik je? Bude 7, no. Já si dopiju kávu a jdu teda. Jsem vlastně ještě skoro 3/4 hodiny jsme čekali na ty policajty, no, půl hodiny určitě. No, takže vlastně jsem přišla domů asi 5:30. Až. Bolí mi ukrutně tadyhle toto. Jsem vyřízená. Mamča je nemocná nějaká, s dědou jsou nemocný, nacípaný. Takže jsem tam jenom dneska zašla na kafičko po práci a šla jsem domů. Tak jo, tak se mějte krásně a zase brzy naviděnou, naslyšenou a mohli bychom někdy taky udělat nějaký ten streamek zase, už jsme dlouho nedělali streamek. Ještě musím mít nádobí, se tak nic nechce. Tak jo, tak čau.